Dobrý den, v tomto videu se spolu podíváme na spoření a zejména na dlouhodobé spoření, protože pro spořící horizont 1, 2 nebo 3 roky ty spořící účty nebo podobné instrumenty mohou být opravdu to nejlepší, co můžeme mít dispozici, protože tam jsou pojištěné vklady a máme tak jistotu, že o peníze nepřijdeme. Tedy podíváme se zejména na dlouhodobé spoření a nejprve nahlédneme tak trochu do české historie, potom se podíváme na největšího nepřítele spoření, schválně můžete hádat, kdo nebo co je tím největším nepřítelem spoření, a nakonec se podíváme na jednu možnou strategii, jak se s tímto největším nepřítelem vypořádat. Pokud vás toto video zajímá, pokud se vám jakákoliv část videa bude líbit, klikněte na to se mi líbí, tím zvýšíte šanci, že toto video uvidí co nejvíce lidí. Pokud se vám bude líbit tento přístup ke spoření, investování, dosažení finanční nezávislosti, pasivního příjmu, ochrany svých finančních prostředků nebo budování bohatství, dejte na odebírat, protože to je to, čím se na tomto kanálu zabýváme. Pojďme se tedy blíže podívat na spoření. Mnoho z nás vyrostlo v prostředí podporujícím spoření. A toto je důležité si uvědomit, protože je to, jak jsme byli napodmiňováni, to, co máme v hlavě, aniž bychom si to uvědomovali, tak ovlivňuje náš způsob přemýšlení a naše akce. Já si pamatuju na svou kladní knížku, kterou jsem měl snad jako dítě od nepaměti, a jak jsem si za ní v 15 letech koupil svůj první počítač. A spoření má v Česku velkou historii. První spořitelna byla založena v roce 1825 a první reklama na spoření pochází z roku 1885 z Přerova. Kladní knížku měl Tomáš Garrigue Masaryk nebo František Palacký. Jen tak pro zajímavost, v 19. století byla úroková míra 5%, poté 4%, poté 3% a spořilo se i na stáří. To byl produkt, kdy si střadatel vkládal peníze a nemohl je vybrat před dovršením věku 55 let. A zároveň na tomto účtu měl poté vyšší úrokovou míru. A také dnes, pokud se procházím po jakémkoliv českém městě, neustále narážím na reklamy podporující spoření. Ať už je to spořící účet, stavební spoření či penzijní připojištění. Jsme tak neustále pod palbou těchto nabídek bank či dalších finančních institucí. Dokonce i slavný a úspěšný investor Charlie Munger zdá se, že podporuje spoření, protože Charlie Munger říká: utrácej méně, než vyděláváš, neustále něco spoř. V průběhu času se z toho stane něco pořádného. Nad tím to nemá smysl přemýšlet. Toliko tedy Charlie Munger, kolega veleúspěšného Warrena Buffetta, a sám Charlie Munger je veleúspěšným investorem. Pokud takto všichni kolem nás podporují spoření, já stále tvrdím, že spoření se nemusí vyplatit. Zejména dlouhodobé spoření. Proč? Protože záleží, kam ty peníze, které uspoříme, vložíme. A můžeme si vybrat, můžeme je dávat do kasičky, můžeme je dávat pod polštář, můžeme je dávat na spořící účet, můžeme je dávat na penzijní připojištění, můžeme je dávat do různých investic a tak dále. A pokud dáváme své peníze na instrumenty klasického spoření, tak jak je v Česku velkou oblibou, tady můžeme vidět na tabulce, že opravdu nejoblíbenější spořící produkt, stavební spoření, spořící konto, penzijní spoření, životní pojištění, všechny tyto způsoby, kdy dáváme své peníze bance nebo nějaké finanční instituci a tato je určitým způsobem ukládá nebo investuje. A problémem je, že tyto produkty, tyto peníze se nejčastěji používají jako investice do státních dluhopisů. My tedy ve skutečnosti, když tyto instrumenty používáme, přádáme své peníze a vkládáme je do státních dluhopisů. A můžou to být české dluhopisy, nebo jak jsme se dívali ve videu zaměřeného na penzijní připojištění, mohou to být i polské dluhopisy nebo dluhopisy dalších států po celém světě. A pokud se tedy chceme podívat na tyto způsoby spoření, měli bychom se jednak tedy podívat na ty poplatky, které možná skrytě platíme těmto institucím, protože tyto instituce mají budovy, které potřebují správu, mají spoustu zaměstnanců, kteří zpracovávají tyto věci a někdo je musí platit. A zároveň bychom se měli podívat opravdu, do čeho tyto peníze jdou, protože to, do čeho tyto peníze jdou, spolu určí náš dlouhodobý výnos, náš dlouhodobý zisk a to, jestli opravdu dosáhneme našich finančních cílů nebo ne. Tedy měli bychom se blíže podívat na dluhopisy a zejména na dlouhodobé dluhopisy, protože to jsou často ty instrumenty, kam fondy jako penzijní připojištění investují. A problémem dlouhodobých dluhopisů je fixní úroková míra a v současné době
to riziko je nízká úroková míra, jak jsme se dívali ve videu o penzijním připojištění, kde opravdu ten fond, který jsme analyzovali, investoval do 15-letého dluhopisu s úrokovou mírou 1%. A pokud investujeme do instrumentu, který má fixní úrokovou míru 15 let, tedy každý rok dostaneme zpátky 1% svého vkladu, to je 1% úroková míra a na konci dostaneme svůj vklad, tak hazardujeme, protože takto sázíme na to, že inflace bude nízká. Pokud bude inflace nižší než 1%, budeme udržovat hodnotu peněz nebo mírně zhodnocovat, a pokud bude inflace vyšší, tak jako je nyní 2,9%, tak naše peníze budou znehodnocovány. A kdo tedy určuje míru inflace? Samozřejmě inflace je růst celkové hladiny peněz, zboží, služeb v ekonomice, tedy spoluvytváříme jimi všichni, a zároveň zásadní vliv má stát, tedy banka, a to, jak moc tiskne peníze. Protože čím více peněz je v ekonomice, čím více peněz lidé opravdu drží, tak tím je větší tlak na růst cen, protože každý z nás má jednoduše spoustu peněz. Možná v České republice je to za poslední roky velmi cítit, že spousta lidí má hodně peněz, a pokud se podíváme na určitá místa, tak inflace opravdu roste. Možná bychom se neměli dívat na globální míru inflace, ale opravdu na ty věci, které nakupujeme. A já jsem natočil video, které se právě zabývá rozborem inflace, tak jak je měřena, tak jak je reportována a jaká je skutečná inflace, a že tyto dvě hodnoty se nemusí shodovat. A dokonce já tvrdím, že státu se hodí vyšší inflace. Pojďme se podívat na příklad Spojených států. Není to Česká republika, nicméně to, co se děje ve Spojených státech, velmi ovlivňuje celý svět. Je naivní si myslet, že zůstaneme nějakým opuštěným ostrovem, pokud bude docházet v krizi ve Spojených státech, v Evropské unii, nebo teď už i dokonce v Číně. Pro stát je výhodná vyšší inflace, protože mu pomáhá splácet dluh. Pojďme se podívat na dluh Spojených států, tedy přesněji na úroky, které Spojené státy platí z tohoto dluhu. A můžeme vidět tady na grafu vpravo, že v roce 2019, dokonce 2018, tyto úroky přesáhly 15% všech výdajů státního rozpočtu. Přes 15%, to je obrovské číslo. Stát si tedy půjčuje na to, abych mohl splácet úroky z dluhu. To je známo jako Ponziho schéma. Samozřejmě, když to dělá soukromý člověk, tak jde do vězení. Nicméně toto státy dělají po celém světě, že si půjčují na to, jen aby mohli splácet dluh. A můžeme vidět na grafu vlevo vliv úrokové míry. Toto je úroková míra amerického Fedu. A na konci roku 2018 americký Fed zvyšoval úrokovou míru, tedy zvyšovala se nákladnost amerického dluhu. A můžeme vidět pravo, jak v tomto důsledku se začaly zvyšovat ty výdaje je na obhospodařování tohoto dluhu. A poté Fed v roce 2019 zase začal snižovat úrokovou míru, protože to hrozilo opravdu velkými problémy, protože úroky začaly hrát čím dál tím větší a větší roli v rozpočtu americké vlády. A kdyby to Fed neudělal, tak by pravděpodobně přivodil recesi, nebo daleko rychlejší recesi. Jakou mají Spojené státy šanci takto vysokým dluhem? Mají k dispozici to, co využívají vlády přinejmenším za posledních 100 let. Tedy tisknout peníze a tím snižovat úrokovou míru, protože když se tisknou peníze, klesá úroková míra. A při nízké úrokové míře je jednodušší splácet dluh. Jednoduchý příklad, pokud je úroková míra 2% a můj dluh je 100, tak já platím 2 na ročním úroku, a pokud mi tato úroková míra stoupne na 4, tak se moje platba, moje úroky zdvojnásobí. Platím tak 4, tedy úroková míra hraje velký vliv na to, kolik stát skutečně platí na nákladech státního dluhu. Jenže snižování úrokové míry, tedy tištění peněz, má riziko. Riziko inflace. A může se pak stát, že celá republika, celý stát poté bude zaplaven měnou. Co se děje, když je například inflace 6% a já mám 1% na tom fixním dlouhodobém dluhopisu? To znamená, že ročně ztrácím 5% svého vloženého kapitálu. A pokud se tak děje po několik let, tak opravdu
radikálně ztrácíme na svých úsporách, pokud takto vkládáme naše peníze do těchto klasických spořících instrumentů. A samozřejmě jsou to další výhody inflace pro zadlužené státy, protože pokud roste inflace, rostou takto i daně, které stát vybere, tedy v nominální míře, přitom dluh je opět nominální a fixní, tedy relativně dluh, jako opravdu ten balík, který stát dluží při vyšší inflaci, klesá. A toto opravdu velmi pomáhá zadluženým státům splácet a řídit státní dluh. Tedy stát je motivovaný udržovat míru inflace nebo zvyšovat dokonce míru inflace, jak se k tomu možná pomalu dostáváme ve Spojených státech nebo v Evropské unii. A inflace je ve skutečnosti daň. Pojďme se podívat na to, co o daních říká stálý tajemník jejího veličenstva Sir Humphrey Appleby. Daně nejsou o tom, co potřebujete. O čem tedy jsou? Podívejte. Ministerstvo nepostupuje tak, že by vědělo, kolik potřebuje a pak přemýšlelo, kde má ty peníze sehnat. A jak postupuje? Nejdřív schrábnou tolik peněz, kolik jim beztrestně projde a teprve pak přemýšlejí, jak je utratit. Toliko tedy můj oblíbený seriál BBC, jistě pane premiére a jistě pane ministře. A stát má rád daně, které nejsou vidět. Pokud se podíváme na to, z jakých typů daní má příjem Česká republika, tak téměř polovina tohoto příjmu tvoří DPH, daň z přidané hodnoty, protože to je daň, která často není vidět u spotřebitele. Ta je jednoduše obsažena ve všech službách a výrobcích, které nakupujeme. A tak to je pro stát velmi jednoduché ji vybírat, na rozdíl například od přímých daní, protože při přímých daních dáváme daňové přiznání a přesně vidíme, kolik odvádíme státu a toto není příjemné, komfortní vidět a tak stát daleko radši vybírá daně způsoby, které nejsou vidět a které na první pohled spotřebitele nebo občana nezatěžují. Ale ještě lepší než DPH je podle mého názoru inflace. Inflace je totiž daň na veškerou hotovost v ekonomice. Pokud stát natiskne další peníze, tak tím implicitně zdaňuje všechny, kteří drží hotovost. A všechny, kteří mají hotovost ať už fyzicky, nebo opravdu na těchto spořících účtech nebo dalších instrumentech, zdaňuje také držitele dluhopisu. A pokud dojde k 3% inflaci, tak jako za poslední měsíce dochází a my máme na spořícím účtu 200 tisíc, tak takto přijdeme o 6 tisíc ročně. Ani si neuvědomujeme, že toto je daň, kterou platíme z té hotovosti, kterou držíme. A možná si řekneme, dobře, 3%, procento sem, procento tam, to mě tolik neovlivní, ale 3% za 20 let a 20 let může být dost dobře ten spořící nebo investiční horizont, který máme, tak 3% za 20 let je 60%. A takto ztratíme opravdu většinu svých vložených peněz. Tedy největším nepřítelem spoření je dle mé zkušenosti a dle mého pozorování inflace. Tedy efektivní dlouhodobé spoření je takové, které nás před tímto nepřítelem ochrání. Opravdu spoření, které nás ochrání před inflací. A dlouhodobé dluhopisy, jak jsme si řekli, tak nás před inflací příliš neochrání, zvlášť pokud jsou s nízkými úrokovými měrami. A řešení je tedy investování do něčeho, co má skutečnou hodnotu. Tady na grafu můžeme vidět vývoj inflace v České republice a taky jsem tam zobrazil vývoj cen másla. Toto je cena za 1 kg. A pokud si říkáte, no tak Jindřichu, ty tady pořád strašíš, teďka máme nízkou inflaci, Česká národní banka tvrdí, bude nízká inflace a tak dále. Ale můžeme vidět, že v roce 2008, což není zas tak dávno, snad většina z nás si na rok 2008 ještě pamatuje, tak to byla inflace 6,3%. A také můžeme vidět cenu másla. Máslo v roce 1989 stálo méně než 50 korun a nyní můžeme vidět kilo másla kolem 200 korun za kilo. Máslo má hodnotu, nicméně máslo nemusí být tou nejlepší investicí. Pokud bych chtěl takto spořit milion, tak bych musel nakoupit 7 tun másla, tedy potřeboval bych sklad, nějakou chladírnu nebo mrazírnu a samozřejmě je zde opravdu to riziko, že se mi to máslo zkazí a já přijdu o všechno. Pojďme se tedy podívat na něco praktičtějšího. Podívejme se ku příkladu na letiště a půjdeme do Číny, do hlavního města Pekingu. Peking má dvě letiště a toto je Beijing Capital Airport. A letiště je obecně typ podniku, který má konkurenční výhodu v podobě bariér vstupu, protože vybudovat letiště není věc na krátké období. A samozřejmě další letiště se buduje jen, když je
převis poptávky nad nabídkou. Beijing Capital Airport je navíc velmi blízko centra Beijingu a má tedy velmi dobrou polohu. To je konkurenční výhoda, která tomuto letišti vydrží. Tedy toto letiště je něco, co si dlouhodobě v průběhu dalších 10, 20, 30 let udrží svou hodnotu. A navíc příjem letiště jsou poplatky za leteckou dopravu a prodej v místních krámcích, což jsou stabilní příjmy a tyto příjmy jsou zpravidla upravovány o inflaci, tak jako jsou ceny elektřiny nebo dalších služeb. A tedy je to bezpečnější než vlastnit určitou aerolinku. A Beijing Capital Airport jako potenciální investici představím v jednom ze svých následujících videí, tedy pokud chcete toto video vidět, dejte na odebírat nebo navštivte můj portál, kde analyzuji, rozebírám podniky a zaměřuji se na podniky, kde mám nízké riziko a očekávanou budoucí návratnost aspoň 15% ročně. A v tom videu a také na svém portálu detailněji se podívám, jak je na tom aktuálně Beijing Capital Airport z pohledu investice a očekávané návratnosti. Tedy efektivní spoření je takové, které ochrání naše prostředky, náš kapitál, naše bohatství před znehodnocením. A to je právě to, co má Charlie Munger na mysli, když říká, že bychom měli spořit určitou část svých příjmů a takto akumulovat svůj kapitál, své bohatství. Tedy efektivní způsob dlouhodobého spoření je vkládání peněz do něčeho, co má skutečnou hodnotu, co si ji udrží a tak to nás ochrání před inflací, protože cena těchto věcí, ať už to jsou podniky nebo jiné investice, nemovitosti a tak dále, bude růst v souladu s inflací, v souladu s cenovou hladinou. Já doufám, že vám toto video pomohlo zamyslet se nad tím, lépe vidět to, jakým způsobem spoříte, investujete své peníze, jakým způsobem zvládáte svoje finance a já se těším, že vás uvidím v některém z dalších videí.